Zdravím, dneska z kabiny 4011 jedu do lesa vytáhnout kamarádovi nějakou dubovou kulatinu a odjíst. Tak jdeme na to. Jsi nachcípaný. Od minulýho čtvrtka jsme byli v tom dešti dělat. Druhý pokus.
Můžeš o metr klidně zkrátit, Rubíno. To je úplně na kaši, tady ten konec. To není ani na, to ani není na palivo. Tohle není ani na palivo. To je tady tak trojku. Na zpracování lesa. Z toho tady bude substrát jednou. Ten se nám tady svalil teda, hoch. Jsme teda pod tady tím malým stropkem. Pod tím a on vyjede. No to je se ještě kousek tadyhle o ten. To se tady zašprcne. Ty vole, teď se mi to tady seklo úplně. Je venku. Já zapomněl zapřáhnout. Když to není v hlavě, tak to musí být v nohách. Není to dobrý. Asi dobrý. No, tady to je na kolečku trošku. Dopřený malinko jako. Ne? To nevadí. No, to tam dáme takhle, přitáhneme to kurtama. Můžeme frčet, to je krása. To je veliká krása. Mám jet prga, jo? Tak jedu prga. Tak hotovo, dneska konec.
Všechno je na místě, kde má být. Takže zase někdy příště z lesa. Ahoj.